Zdravíme vás, já jsem Jakub. A já Josef a vítejte u dnešního bushcraftu. A o čem to bude tentokrát? V minulém díle jsme toto místo objevili poprvé a dneska to musíme řádně oslavit. A kdo se to video neviděl, na konci videa vám necháme odkaz a můžete se podívat, jak jsme toto místo objevili a stavěli. Ani dnes nebudeme zahálet. Dnes si tady vylepšíme ohniště a následně Jakub pro nás připravil hostinu. A co to bude, na co se můžu těšit? No víte, pamatujete si na tohleto video? Že to neukonču. Víte, Jakub má hrozně rád taková překvapení náhala, jako je třeba tohle. Když si vezmeme název videa, vy už víte, co to je a Jakub to ještě neví. Já to mám promyšlený a on to vůbec neví. V autě mě málem, to je jedno, prostě nemá rád překvapení. Ano, toto video si pamatuju. Mám na něj krásné vzpomínky, ty ne? Já ne. A to je důvod, proč jsem se rozhodl, že překvapení Josefovi opětuju. Vy totiž víte, co je za název videa, ale Josef to ještě neví. Tak. Nechceš nám to prozradit, co to bude? Ale přece bych ti nekazil překvapení. Ještě nemáme dostavěno. Musíš si to jídlo zasloužit. A najím se? Na vylepšení ohniště jsme si připravili 2 silnější tyče a nějaké příčky, tenčí. 2 silnější tyčky půjdou sem asi od půlky ohniště dozadu. Možná to dáme trošku do Včka, uvidíme na situaci, jak to půjde. Následně na to půjdou příčky. Tam bych chtěl nechat nějaký přesah, aby se tam mohly odkládat hrnce, které budou potřeba chladnout nebo něco. A to všechno spojíme a nakrátíme si malé drátky. Jdem na to? Tak, ohniště už máme vylepšené a teďka čekám nějaký další pokrok v tom rozuzlení případu. Zeptám se tě. No. Jak jsi na tom s pálivým jídlem? Furt líp, jak kdyby se nám v puse vrtilo něco živýho. Ha, vrtět se tady budeš ty. Jak moc to pálí? No, nebudu ti kazit překvapení. Pomůžeš mi s přípravou? Jak moc to pálí? Dost. No tak. A máš něco k tomu? To víš, že jo? Nějaké omáčky? Já jsem čekal, že budeme trpět. No neboj se, tohle jsou nejpálivější omáčky, co se dají v Česku koupit. Vyrábějí se přímo tady v Česku a mají docela kvalitní zboží. Máte v popisku odkaz na jejich stránky. Ne, že by nás platili, ale mají docela kvalitní zboží, takže jestli se o to zajímáte, určitě tam mrkněte. Ale sponzorství se nebráníme. Business e-mail máte v popisku také. Dobře, ale zpátky k věci. Takže říkáš, že už máš zkoušeno a víš, do čeho jdeme? Můžu ti garantovat, že se z toho máš se na co těšit. Mučí to. Nepálí, ale hřeje. Mučí to. Tak, ale to by nebyla opravdová zábava, kdybychom to ještě ničím neokořenili. Musím si přece jenom pojistit, že z toho jen tak nevycouváš. Nehodláš by tu pistoli držet u hlavy? No, ono si to možná budeš ptát, až si dostaneme těm hodně pálivějším, ale to je mimo pointu. Pravidla jsou následující. Na každý chlebíček naneseme čajovou lžičku omáčky, které se stupňují od méně pálivý po nejvíce pálivou. No, máme se na co těšit. Každopádně, aby jsme to okořenili, za každý nesnědený chlebíček, dejme tomu do minuty, budeme platit 500 korun. Protože to opravdu pálí, tak si můžeme pomoct hrníčkem, který naplníme mlékem, ale protože inflace je reálná, takže stojí hrníček 100 korun.
A mlíko do něj? Mikroní stojí 100 korun. Dobře. A to platím potom já tobě a ty mě? Ne. Na konci videa zašleme všechny vybrané peníze na charitu. Přece by si neustoupil od možnosti pomoct potřebným. Vyděraš, vytišil, že no. Každopádně i nesnězený se, nebo jakoby vyflusnutý nebo jinak vyzvrácený se počítá jako nesnězený. No, tak jdem na ty tvoje omáčičky. Ať to mám za sebou. Jo, to si budeš přát, ať to máme za sebou. Každopádně, každý už máme připravený mlíko. Já si dám dal od sebe, to nebude potřeba. Dokud se toho nenapijeme, tak se to nepočítá. Domluvili jsme se, že vodu si můžeme pít Neomezeně celou dobu. neomezeně a pravidla prostě platí dál. Je ti to jasné všechno? Je mi to jasné, tak připraven na první? Připraven. Akorát jsem nenašel přesně stupňování, jako doslova, co je od nejméně palivý po nejvíc pálivý, ale už s nima mám nějakou zkušenost a minulost, takže jsme to seřadili podle toho, jak já si osobně myslím, že to je od té nejméně po tu nejvíc. Takže vlastně začneme zde a postupně se dostaneme až možná na konec. No, Až Tak. k mlíku. začneme s jalapeño muchito, jalapeño piñata. Prosím, Děkuji. je to, nepálí tolik, má tam snad nějakou mrkev, ananas, něco takového. Hodně jemná, příjemná na chuť a i hezky voní. Dobře, tak Na zdraví. na zdraví. A i to vůbec necítím, člověče, zatím. No taky ne. Mě tam vůbec. Je? A už začíná. Trošičku. A jenom trošku. Já ti to říkal, omáčička jenom taková. Už ji cítím. Jak chutí, tak i trošičku pálivě, ale jenom trošičku na jazyku pálí, vůbec jinak víc ne. Ježkuj, to musí být zvuky teďka. Když takhle mrsáme u mikrofonu. Tak. Už byla lehce cítit, náznaky tam byly. Pálivosti, ale nepřišlo mi to teda nic moc pálivý. Tak taky nemá být, to je jenom taková na zahřátí. Na rozjezd. Tak, zapijeme a jdeme dál. Tak, co máme další v pořadí? Tak další máme habanero muchito for ladies, což To bychom mohli dát. bychom mohli dát. Tyhle ty jsou snad s nějakým meruňkovým, jako s meruňkovou Aromatem? příchutí, tak. Oni do toho dávají, to možná bude napsané, že to jsou vyloženě ovocné pyré. Meruňkové pyré, stěnový cukr, čili papričky. Tak, Tak jdem na to. jdeme na to, tahle bude sladká. Já tam mám papriky. Nevymýšlej si. Tak, kolo číslo 2. No tak to už chuťově cítím okamžitě, ona je hodně sladká. To máš pravdu, ani ta pálivost tak nejde. Spíš ta sladkost jde cítit, nebo aspoň já to tím cítím. Je tam trošičku ta paprička cítit, ale to fakt hodně jemňoučky, prostě pro ženský asi, no. Je to dobrý, jde to. A už ji cítím i trošičku pálit. Já zatím ne, zatím jenom možná ten dozvuk z toho prvního trochu cítím nějaký ocásek, jestli je to možný. Já fakt cítím jenom jako ocásek, jenom takový náznak pálivosti, jinak aby jsme nepřepálili začátek. Musím trochu poposednout. A máme 2 už za sebou, takže minimálně 1000 je u nás. Je to jedle, člověče, takhle s tím. Jo, Máš to dobrý. děkuju. Ano, Tak asi bych to dal stejně blíž, ale už jdeme na druhý stůl, tak... teď už třeba bude potřeba i zajídat. Ale uvidíme. Protože tahle je habanero muchito extra pálivá. Uvidíme, jestli bude extra pálivá. Já teda ze zkušenosti, Já jsem smrkal. dřív jsem měl ještě set, kde byla jemně pálivá a ta byla tak 3x, 4x víc pálivá než ta extra pálivá, tak uvidíme, jak na to Takže bude.
ucítíme už, Tahle jo? Pořádně. omáčka zabaněná paprička. Ani nevím, jaká tahle má příchuť. Ovocné pyré, meruňkové pyré, takže tam je taky meruňka. Cítíš teďka, když máš na prázdno pusu nějaký ocásek? Mám tam jako takovou, hřeje mi to v puse, Jo, ale jo. nepálí. Ale napil by ses to, koukáš? Jo, Je to takový... jako je to takový, napříjemno. že by si to zneutralizoval, abys byl připravený pro další, ale Tak, jdeme na extra pálivou. třetí kolo. Jde nám to docela ruky, člověče. No doufám, že se nezasekneme. Tak, kterou stranu sní první třeba tuhle. Zase sladká, ale už je tam cítit ten náběh papričky rychlejší. Už je tam cítit to habanero hodně. No, ta se rozjíždí. Jo, už začíná řád. Tady už bych řekl, že to splňuje definici chili. No tady to už je ta, se kterou jsme ani moc nešetřili, to jsme tam nedávali ani na lžičku, to už jsme tam sypali pořádně. Ono to nešlo, to je nějaké zahuštěné nebo... Takže oni to nějak neemulgujou nic, to je prostě paprička a... A zajdat to ještě nebudeme, to dáme, ne? Neřekl bych, že je extra pálivá, ale definitivně pálivá je. Já bych to přirovnal k tabasku nebo nějaký, jako, no, možná trošičku pálivější než tabasko. No, ale jak mi to jídlo z té pusy jde pryč, Jo. tak to začíná. Jak ti tam zůstane jenom v puse samotný a nemáš co jíst, tak... Ale zajdat to nebudu. To mlíko je sice taky pěkný, ale... Teď už je to hodně lákavý, no. Ale je teďka jak fakt nemáš nic v puse a nehejbe se to, tak začíná mi pálit jazyk a jako hodně na jazyku je to cítit. Bude ještě to zajímavý. Tak, my se hlásíme zpátky v našem degustování a máme už polovinu za sebou, což je rozhodně dobrá zpráva, protože už tady čeká jenom 1500 a možná ani to ne, další. A už se dostáváme do kategorie, kdy to nebude sranda. Máme na řadě, já to nechci vyslovit špatně, jolokia muchito z papričky bhut jolokia. A máme to složený jenom z drceného rajčete a chili papriček, což se máme na co těšit. Tahle ta už je v kategorii, že Splňuje definici chili s vyšším obsahem muchito. bude mučit. Tahle už bude mučit. Tak jdem na to a možná budeme muset jít zajídat. Tak. Ať slouží. Ať mučí. Už se rozběhla. Už se vracet vzpomínky. Ne, to je tož nebudu. No. Tak to okamžitě dává o sobě vědět. Jo. A jak mi tam přestane být pohyb v té puse? Jo. Jako na člověk přestane něco No, No, tak. to už protahuje nos pěkně. Cítíš to? Jo. A je to pravda, tady, když má člověk rýmu, tak už jí mít nebude. Nic, zajím to, to už nejde. No, tak to už není cool. A jak mi tam přestane v té puse být pohyb, tak okamžitě to rozjede, má to přímo jak člověk mluví, jak dýchá, tak to řeže do toho jazyku už. Jak je tam vzduch, tak je to... No to člověka nutí dejchat, kdy to pálí, ale Ale krk. pochozená. No v té puse teďka pěkně oheň, co? Not the good times, not the good times, nope. Jak se to jí, tak to není tak hrozný, ale jak je už je snězený, všechny chutě jdou pryč a zůstává jenom ta chili. přesně tak. Už se rozležela. Další je morgu a muchito.
a je to z papričky Trinidad Scorpion Morgua a je to jenom jedněcený rajčata a prostě vomáčka z A papriček. už to zkoušel, že jo, tak jaký to má průběh? Řeže to hnedka za začátku, nebo se mám připravit na... Tohle to je něco pálivější, je to rozhodně pálivější než to, co jsme měli. No, S tím rozdílem, že tohle je zákeřný v tom, že ono to přijde pozdějc. jo, takže my až to sníme, tak... Ano, má to pomalej nástup, ale ta pálivo se stupně až k hranici snesitelnosti. A očekávám, že tohle už je za snesitelností. To je prostě, To nemá to je definici. jeden velký prostředníček prostě všemu, co je. Jdeme na to. Já bych to nezdržoval. Na naše zdraví a vaše potěšení. Z Mučí našeho to. utrpení. Nepálí. Musíš se Hřeje potlat, to. že nepálí. Hřeje. Ale už ta chuť mě připomíná špatné vzpomínky. Taková jasně specifická. A Taková... agresivní. Hm? Takový, jako že se ti to jídlo snaží říct, nejest mě, tohle to není dobrý nápad. No, už se to ozývá pěkně. No papej. Nebo to nebudem počít. Pyramid. 5 sekund. Aha. No. Hlavně nezastavit pusu. Na mě už nastupuje. A v plný parádě. Začínají slzet oči. Jak už. Mlíko. Ne. Mlíko ne. Omlouváme se za horší komentář, ale Musíš říkat, že to je jenom v hlavě. taky ti nabíhá země, se nebo je to jenom u mě? Mně nabíhá strašně moc pocitů a nevím, jestli se mi líbí. No ale žaludek je naštvaný. To bude tak půl hodiny. Ne. Já tak nebudu, já to chci mít za sebou. Přichází den zúčtování. Tady toto. Jak se cítíš v poslední hodince? Tak už si to trochu přiblížím. Já Tak si můžeš si dolít. preventivně doleju. A ještě tam zbylo něco pro tebe. Já mám tady. Mně už to stálo 100. Předpokládám, že to bude stát i 100 druhou. Jako u mě? Mně? No to je... Doufám, že mi to nebude stát 5 kiliáše. Já na druhou stranu 500 není tak hrozná. Tohle bude borůvková šťáva, pomerančová šťáva, banány Kde je ta chili? a to chili. A tohle to je to nejhorší, co oni vyrábějí. No, nejhorší. Nejpálivější, co oni vyrábějí. Tak můžeš to papriku sundat z toho? Já Posuň myslím, si. že... No a už jenom přičichni si.
Ne, to nepůjde. Tohle bude fakt nepříjemný. To ne, to ne. No dobře, tak mě asi pokoříš, no. Vzdáváš se? Ne, co já to zkusím. Ale 2 minuty to nepůjde. No to zjistíme až až ve střižně, jestli jsme to stihli všechno do minuty, ale tak nevyplili jsme to. No, já tady. Mám jít bez tebe? No ty mi teda děláš chutě. Tak. Jdem se mučit. Tak. No už ji cítím. Já z toho hryzávám a potom jsem to nejhorší nakonec. Ale to taky cítím a vůbec to není dobrý. Postupný nástup říkali. Tak to složí ten konec. No, začíná se rozjíždět. Hezky. Hezky pěkně. To byl blbý nápad. Co? To byl blbý nápad. Máš míčko? Mě napadlo tematicky. No. Jednou na to budeš vzpomínat. To bylo to moje překvapení, že? Jo. Na tohle taky budeš jednou vzpomínat. A možná i dlouho. No a fakt chodí tam a zpátky, ty vole. Já jsem si zase myslel, že mi dala pokoj, ale už zase pálí. Taková chujovina tohle. Nechceš si přidat? Ty teda nešetříš. Řekli si nožičku. A to je víc než bylo na tom. A ještě kapku, tak. To je doslova víc než bylo na tom chlebíčku. Jo, to jo, dostaneš pro dávku. To by asi fakt bodlo. Člověče, to bude ještě do zvuky. Natáčí to? Jo. Tak, v tom případě tady je... Neujížděj. Nebo ty jsi nepadla, ty budeš stát, ostatní padly. Jo. Tak. Ty teda jdeš. Co nečekal? No. Tak, pokud vás něco trápí a bolí, vězte, že vždycky může být hůř, ale taky nic netrvá věčně. Časem to odezní. A co vás nezabije, to vás upoutá k invalidnímu vozíku.